Něco málo ke kukuřičním dýmkám. Dneska bych chtěl projít tři poznatky, které jsem zatím ke kukuřičním dýmkám zjistil. První. Kukuřiční dýmky z trafiky za 50 korun za to fakt nestojí, protože jsou to vyhozené peníze podle mě. Vypadají zhruba takhle. Těch 50 korun není moc, takže jako jestli chcete, tak běžte, pořiďte si je. Učte se z vlastních chyb, jak jsem to udělal já, nicméně prostě nestojí to za to. Za chvilku ukážu proč. Bod číslo 2. Ty kukuřiční dýmky mají opravdu tu vlastnost, že do sebe nechytají pach předchozího tabáku, takže to můžete střídat v podstatě co jenom chcete a můžete z ní kouřit víckrát za den, protože mají trošku jiné vlastnosti než briar. Briar ten do sebe natáhne vlhkost, pak zase vyschne. A tohle je cyklus, který prostě opakujete. Jestli to dodržujete, tak vám ta dýmka vydrží dlouho. Kukuřička, co jsem zatím jakoby zjišťoval já, tak prej do sebe vlhkost natáhne, jo. Ale už to vysychání je trošku horší, takže ona v podstatě do sebe natahuje, pak dosáhne nějakého maxima a vyhoří, že prostě je to spotřební zboží. Kouříte z ní, dokud se dá, a pak si koupíte jinou. Stojí 300 korun. Není to nic moc hrozný. Třetí bod je, že zdejší kukuřice a americký kukuřice jsou fakt jiný. Jako z těch, co máme tady, se kukuřiční dýmka téměř vyrobit ani nedá. Sám jsem si to zkusil a jo, kukuřiční dýmka je tady. Asi třikrát jsem s ní kouřil a krásně se mi propádala. Proč, že se mi propádala? No, když ji dáte vedle americký dýmky, tak se podívejte. Vidíte ten rozdíl? Já jsem tu kukuřicu si vůbec nějak nezbrušoval, ale oni ty klasy uvnitř, co prostě je fakt tenonky. Když ta kukuřice se zdá být tlustá, to, co z ní zbyde, není nic moc. A když jsem tam vyvrtal díla aspoň tak veliko, aby se tam vešel český pipe tool, což je nejmenší dusátko, který jsem v té době měl, tak ty zdi se už tak stenčily, že po dvou nebo třech kouřeních už se mi takhle začala dýmka propalovat. Takže teď už to jenom chytá prach a je to takový prostě těžítko. Vzpomínka. A vlastně největší téma, který jsem chtěl tím videem tlumočit, je vlastně, proč se ty dýmky za 50 korun vůbec neoplatí kupovat vůči těm, který seženete třeba na e-trafice. Na e-trafice mají typicky dva druhy, tady ten rovnej, pak je tam ještě jeden prohnutej, více podobný tady tej dýmce. A jestliže si objednáte z Ameriky, o tom má video Jurisek, tak jako mají tam těch tvarů mnohem víc, mnohem zajímavějších, mnohem hezčích. Ale zásadní rozdíl je v tom, že ty levné dýmky jsou prakticky jakoby nadvrtaný, protože jsem si tady na vás připravil nákres. Tady nahoře je dýmka Missouri Meerschaum a zde je vidět, že kanálek, respektive to dřívko, který tam je vložený jako by kanálek, tak je takhle jakoby skosený a je to protažený úplně až na druhou stranu kotlíku. Tím pádem se dýmka chová, jako by byla normálně vrtaná. Prostě tady máte kotel, tady máte na spodku jakoby vyústění kanálku a normálně vykouříte tam téměř celý tabák, co se tam nacpete. Zatímco ta levná dýmka, ta má takhle vyvrtaný kotlík
A ten kanálek ústí prostě tady na straně a je takhle sklesený dolů. Co má za výsledek ten, že tady máte prostě vyústění kanálku, tady pod tím máte ještě pořád ten kotlík, takže jakoby tady ten prostor zůstává nevyužitý. Vy když tam ten tabák nacpete, tak prostě mechanicky neexistuje, abyste to vykouřili, protože ten jakoby vzduch, který táhnete, proudí tady tím směrem. Sem se nedostane, tady to prostě jakoby nehoří. Tohle to vždycky vyklopíte a je to tak asi 1/4 té dýmky. Jo, existují nějaký metody, které nemám tušení, jak se dělají, ale že si nacpete tabák jenom tady nahoře a nějak to vykouříte, tak to by mohl být dobrý způsob, jak využívat tu dýmku, ale já si myslím, že je mnohem výhodnější si prostě pořídit ze trafiky za 300 kaček kukuřičku, jestli o ní stojíte vůbec. Já se přiznám, že z ní moc často nekouřím. Ale fakt myslím si, že jako kupovat si levnou kukuřičku z trafiky a asi jsou vyhozené peníze. A mi 50 korun není tolik za to si to zkusit. Tak to nechám na vás. A tak, čau.